ale my jim potřebujeme, aby si protáhli ještě tu sezónu, byť už je na ně prý hodně dlouhá, o ještě jednu jízdu. A teď pozor, chystá se jedna velká mezinárodní premiéra. Zcela nový ruský pár, složený z Taťány Volosožarové a Maxima Traníkova. Taťána Volosožarová byla třikrát čtvrtá na mistrovství Evropy a čtvrtá na mistrovství světa 2007 se svým někdejším partnerem Stanislavem Morozovem. To bylo za Ukrajinu. Zatímco Maxim Traníkov závodil za Rusko a největších úspěchů dosáhl s Márií Muchortovovou, kde měl dokonce bronz na mistrovství Evropy 2010. Letos vyhráli mistrovství Ruska, ale ještě neměli vyřízené všechny náležitosti k tomu, aby mohli startovat na mistrovství Evropy. A tak jediný mezinárodní závod absolvovali drobný v Courmayeuru, kde s přehledem vyhráli. Trojitý twistovaný luc. A trojitý tulup. Odhozený trojitý Rydberger, krásný, vysoký. Arena Megasport na Chorinském poli v Moskvě se poprvé opravdu zaplnila. Může to být určitě 11 000 diváků. A poprvé propukla v opravdové mohutné nadšení, protože jsme viděli dokonalé vystoupení domácích reprezentantů. Taťána Volosožarová a Maxim Traníkov. Bude to zajímavý souboj, který svedou s Němci Alenou Savčenkou a Robinem Šolkovým, aspoň tak se to předpokládá. Přičemž se připomíná, že Němci ještě v letošní sezóně neprohráli a že vlastně to samé platí i o Volosožarové s Traníkovem. Je ale také pravda, že Volosožarová s Traníkovem zatím ty velké závody neabsolvovali. Ale stejně tak se může ukázat, že to bylo jenom na škodu pořadatelů těchto ostatních závodů, že si tuhle dvojici nechali ze svého startovního pole uniknout.
A Volosožarová si užívá tenhle moment. To je opravdu velký aplaus. A tady první gratulant, její dlouholetý partner, Anina Mozerová, trenérka, která s Morozovem trénuje tento pár. Přiznám se, že jsem na ně byla velmi zvědavá, protože každý s tím předchozím partnerem patřili k absolutní světové špičce a zejména Taťána je velmi často přirovnávaná právě k Alioně Ševčenkové, protože ona je prostě takový ten prototyp párovkářky. A tady ten trojitý tulup byl naprosto neuvěřitelný. To bylo, jak když skáčou dvojitého a musím říct, že ten krátký program je moc hezký a je škoda, že jsou vylosováni tak dopředu, což samozřejmě je dáno právě tím, že nikde nezávodili. A myslím si, že je to asi bohužel bude stát nějaké body, ale určitě do příští sezóny a potom do olympijské sezóny to je jednoznačně jeden z trumfů ruského sportovního krasobruslení a myslím si, že s tímhletím párem Rusové určitě strašně moc získávají v té seniorské kategorii v nadějích na jak si zase všechny tři medaile v Soči. V průběžném pořadí jsou na prvním místě Kanaděni Megan Duhamelová a Eric Redford, kteří dobrusleli zranění. Duhamelová trefila Redforda při twistovaném lucu loktem do nosu. Tak uvidíme, zda budou pokračovat, ale to už neplatí, protože s náskokem více než 11 bodů je přeskakují Volosožarová s Traňkovem, známka přes 70 bodů. To je dost, ale stále je tu prostor pro soupeře, kteří teprve přijdou na řadu. Thank you.